Čau, kámo. Dlouho jsme se neviděli. Pojďme si užít společný zážitek ve vodním parku Disney. Japonsko. Ostrov plný sushi, gejš, robotů, anime a taky pěkně drahej, což jsme zjistili hned při odjezdu z letiště. Jeli jsme touhle luxusní károu a taky jsme to zjistili třeba při návštěvě Disneylandu, ale to trošku předbíhám. Vrátíme se teďka zpátky na ty káry a ukážu vám jako pro naše Airbnb. My jsme teda nebydali přímo v Tokiu, ale v Naritě, což bylo město asi tak cca 3/4 hodiny od Tokia vlakem. A bylo to tam moc krásný, ubytování bylo úplně v pohodě, měli jsme tam malý balkónek a byli jsme tam 10 dní. Taky jsme se strašně užívali, že kousek od našeho ubytování byla pračka, takže jsme si po dlouhý době vyprali. A hrozně mě překvapilo, jaká je v Japonsku nádherná příroda. Všude rostlo tady to ovoce. No a pak samozřejmě japonský jídlo, na co jsem se strašně těšila, ale konkrétně teda tohleto žlutý bylo něco z vajíčka a to bylo pěkně hnusný. Ale jinak jsme si moc užívali udon a sushi. A interiéry těch restaurací byly taky moc krásný a potom samozřejmě taky chrámy, buddhistický chrámy, kterých bylo konkrétně v Naritě fakt hodně. A tenhle ten komplex byl takový nejobsáhlejší a my jsme tam chodili skoro každý den. Já jsem se tam byla i jednou zaběhat. Nádherně to tam kvetlo, krásně to tam vonělo a skoro nikdo tam nebyl, takže jsme si mohli plnými doušky vychutnávat celý ten park a jeho atmosféru. Opravdu jak z nějakého japonského filmu. No prostě romantika jako blázen. Bylo tam taky muzeum kaligrafie, to jsme nakonec nenavštívili a taky tam bylo Národní divadlo, kam jsme chtěli jít podívat se na gejži, ale nakonec to nedopadlo, protože lístky už byly neprodané. Součástí toho parku byl taky hřbitov a teď se přesouváme do Tokia. Tokio je jedním slovem úplně šílený. Na všechno se stojí fronty, chcete jít do obchodu, stojíte frontu, chcete jít do restaurace, taky stojíte frontu a tato restaurace to byl teda zážitek, protože jmenovalo se to Monster Cafe a pokud jdete do Tokia, tak určitě to navštivte, protože to opravdu stojí za to. Ještě se k tomu dostanu, museli jsme čekat půl hodiny a to jsme využili před otvíračkou k navštívení tadyhle toho sekáče a to bylo teda, vidíte, ta pestrost je neskutečná a hrozně se těším, až si podobnou košili pořídím, tam byly dost drahý. Teďka zpátky do té restaurace, kam jsme se konečně dostali a nás tam obsluhovaly nás tam holky, které byly takhle převlečený v kostýmech a všechno jídlo tam bylo barevný, i pití bylo barevný, ale úplně extrémně barevný. Hrála tam taková šílená hudba, dobře šílená, prostě maní K-pop. A spíš se jednalo ten zážitek, vy tam platíte vlastně i za vstup vůbec do té restaurace a plus ještě musíte si tam dát minimálně jedno jídlo a jedno pití. Ale taky musím říct, že to stálo za to a takhle nějak jsem si to taky upřímně i představovala, takže jsem ráda, že se mě ta představa naplnila. Tohle je nejznámější ulice v Tokiu, jmenuje se Shibuya Crossing a vidíte, že tam jsou přechody přes celou tu křižovatku. Se vždycky spustí zelená a lidi chodí úplně všude. Ale tam jsme potřebovali zdrhnout zpátky do parku a tohle je svatyně, která otevírá zase obrovský komplex, nádherný park a tak vidíte, že pořád tam bylo dost lidí, takže úplně klidu jsme se tam nedočkali. Ale atmosféra u stolu panovala, byla nádherná. V Tokiu si prostě nevyberete, tam jsou lidi všude, tady to vypadá jak nějaký průvod, ale ne, byla to normálně ulice nákupní. A tak jsem se rozhodla podívat se na to všechno z vršku. Doporučuji tady navštívit vládní budovu, která je přístupná zadarmo. A můžete takhle z vrchu krásně vidět další dominantu Tokia, a to je Tokyo Skytree,
No a pak zase zpátky do ulice. A tohle to bylo těsně před jedním z největších zážitků z Tokia, což byla Robot Restaurant. Vy můžete koupit lístky online a myslím, že ušetříte asi 30%. Všechno to tam bylo šílený, všechno to blikalo, bylo to barevný a my jsme čekali teda možná, že se trošku víc najíme, ale ve skutečnosti ta Tokyo Restaurant byla spíš o zážitku, takže já teďka do toho nebudu kecat a pijete se, jak to vypadalo. No, zážitek to byl fakt úžasný, ale protože jsme se tam nenajedli, tak jsme potom běželi na sushi a tady to sushi bylo fakt výborný. Bylo to v centru Tokia a jeden ten talířek stál v přepočtu 20 korun. Takže my jsme z těch talířků dali fakt strašně moc. A mňam, úplně se mi zbývají sliny, jenom jsem to kol. A tahle kapela zpívali písničky od Aby a celý to náměstí tam tancovalo. A mělo to nádhernou zase atmosféru a já jsem tam pořádila, takže jsem si to užívala. A teď už můžete hádat, kde se to nacházíme. Je to Disneyland, dostali jsme se do Disneylandu, to bylo moje poprvé v Disneylandu a myslím, že Albert taky nikdy nebyl. A tady z toho zážitku jsme trošku rozpačitý. Ono to tam sice bylo hezký, ale všude byly tak obrovský fronty, že si to snad ani neumíte představit. Japončici jsou asi zvyklí čekat ve frontách, protože jich je prostě hodně, to už jsem říkala, ale jako pro nás to byla očista. Fronty jsme čekali vždycky akorát na jídlo a na pití, aby jsme tam vůbec přežili, ale jít třeba na atrakci, no tak se z toho zblázníme, protože ty fronty tam byly třeba na 3,5 hodiny. Na každou tu atrakci. Dostali jsme se nějakým omylem na muzikál, kde teda Albert usnul. Co to mě zabije, že jsem to řekl. Sore já, minna de tokošimo! Minna de gému omošiloi o hanaši o šte o hlíni šo! Konnichiwa! Čau, kámo, dlouho jsme se neviděli. Pojďme si užít. Tady, jak jezdí ty vláčky za Albertem, tak to jsme si říkali, to je blbost na to, i tak tam někdo může, když tady jsou úžasnější atrakce, jako třeba tahle. A musím říct, že nakonec právě tím vláčkem jsme my jeli. Byla to jediná atrakce, na kterou jsme byli a v podstatě to ani nebyla atrakce, protože nás to dopravilo z jedné strany areálu na tu druhou. Čekáme už 4 hodiny na to, aby jsme jeli tady tímto vláčkem. A čekali jsme jenom 3/4 hodiny, takže myslím, že to se vyplatí. A poštěstilo se nám to. A to se vyplatí. Jsme první teďka ve frontě, takže počkáme už jenom 2 hodiny a přijde naše řada.
Závěr byl fakt nádherný, ale pojďme zase zpátky do klidu. Japonská kuchyně je samozřejmě výborná, ale řeknu vám jednu zajímavost. Podívejte se pozorně, jak to jídlo vypadá. Vypadá to dobře, co? Taky, že to bylo dobrý. Ale já vám říkám to proto, protože za chvilku vám ukážu úplně to stejné jídlo. A můžete hádat, jaký v tom je rozdíl. Tak tady to máme. A rozdíl je v tom, že tohle jídlo je uměný. Nejenom v Japonsku, ale i třeba na Tajvanu jsme viděli, že opravdu oni se v tom vyžívají. Jeden den jsme si pak udělali výlet do Chiby, město Chiba. A poslouchejte, co mají v metru. Nafejkovaný zvuk ptactva. No a jaký by to bylo Japonsko bez robota, že jo? To jsme teda potkali až v muzeu. A byl to takový nějaký memoň. A bylo to roztuměný. Já jsem pak vlezla na atrakci a vůbec jsem nevěděla, co mám dělat a co to vlastně znamená. To oni na mě zašli japonsky něco pokřikovat. A pak jsem teda zjistila, že to je simulátor gravitace na měsíci a na Marsu. Co dělal jsem se trošku trapně u toho. Jo? Naštěstí jsem v našem páru nebyla jediná, kdo se mohl cítit trapně, protože Albert si vlezl, dobře, byl to na můj popud, tady do toho simulátoru tornáda. Do kterého se teda líst nevidělo, že jo? A hrozně jsem se dělali, proč to nefunguje, tak to je prá normálně. A... Japonská architektura nádherná. Zajímavost je, že fakt tyhle ty střechy tam mají všechny běžný domky, co jsme byli většina, co jsme potkali. A pak jsme samozřejmě museli navštívit obchod, kde jsme se koupili nějaký panenky. No a tohle video zakončím jak jinak než jídlem. My jsme si nakoupili v supermarketu spoustu sushi, samozřejmě jako pizzu, taky jsme si tam dali vínko. A já vám děkuju za pozornost. Pak ještě uvidíte snídani, co jsem udělala Albertovi, když ještě spinkal. Japonsko bylo skvělý, ale bylo to tam fakt strašně drahý. Takže díky bohu jenom těch 10 dní a teď jsme rádi, že jsme v Thajsku, protože tady to je všechno levnější. Tady! Je tady nejvěstný číslo 8? Tady, prosím. Kde? Tady. Dobrá, pro vás, amor. Arigato, gozaimasu. My se ještě to musíme říct teďka, jediný, co umíme japonsky, protože jsme na letiště! A kam letí na Alberta? Do arigato gozaimasu. Do Bangkoku. Hejsko. Tak dobrou chuť.